Přestane nejedlím. Jo? No. Mm. A proč si řešíte? Dneska? No. Tak to zase tomu vy nebudete věřit, jo? No já tady bydlím za rohem, jo? To vím, no. A vy jste náhodou nechte jsem toho. Ne, to, podívejte, jako... Tak jste ministr. I večer, jo? Takže pojďte... Jste za mnou teďka speciálně si říct, sem... co tady děláte s panem Nejedlým. S panem Nejedlým byla obrovská bouřka, já bydlím tady za rohem a tady jsme se potkali, to je všechno. Jako úplně náhodně, jste se tady s panem Nejedlým potkali. No a to je všechno. To nám vykládá. O čem si tak povídáte? Seděli jste. O všem možným. Všichni ví, nikdy jsem to netajil, vznikla tahle vláda, tak tehdy s Milošem Zemanem a s jeho okolím jsem domlouval. Mimo jiné já, aby ta vláda nějak vznikla. Takže s panem Nejedlým jste jednali. Ale to vlastně jednalo se všema možnýma, se do toho měli co mluvit. A vy jste tvrdil, když jste býval na Hradě, že jste za panem Nejedlým, jste se nestýkal, že jste se týkal jeho sekretářkou. To se, tak a dost, jo? To jsme četli. To jsou ty, ale to, četli, tak to se psalo, pořád, to jste vyříkal. Paní Jelinková, vy jste vynikající na to, abyste vždycky psala to, co já si mi neříkal, nebo neříkal. Píšte si, co chcete, já to nečtu. Jdete dál za panem Nejedlým. No, tu tam, kde jsi byl. Jo, naprosto klidně, no a co? Dobře, děkuji. A vy si klidně natáčit, jestli vás to baví, a co vám to zajímavý. Jestli jo? Vás baví tady konverzace s panem Nejedlým, to mě zajímá. No pořád jste nám neřekl, o čem se tak bavíte spolu. Vy ministr spravedlnosti. Tady je debata úplně. No, pane Nejedlý, určitě člověk sledovaný BIS. Určitě nebo rezort.